Poprvé ve své historii pořádali Klokočovjané maškarní ples pro děti. Sál u Žabáka ve Skotnici byl plný. Na 40 dětí se nemohlo 9. dubna dočkat sobotního odpoledne. Občanské sdružení Klokočov totiž po březnovém maškarním plese pro dospělé zorganizovalo akci právě pro nejmenší. Takže připravili jsme dneska pro naše klokočovské děti nebo naši mládež zábavní odpoledne. Je to první výroční klokočovský maškarní ples. No, nápad to byl asi kolektivní, protože jsme si říkali, že pro ty děti je to využití dost málo. A uspořádat to, protože nemáme zatím možnosti žádné s těma dětma se scházet jako obyvatele Klokočova, tak jsme se rozhodli, že to vyzkoušíme a myslím si, že se to ujme. No. Zatím se zdá, že se to dětskám líbí a nám taky. Zábavu řídil Robin Hood, ale nebyl na děti sám. A jinak mi pomáhá paní Svobodová a mistři zabavy jsou Alena Filipova s dcerou a Jana Pustějovská, ti jsou takový, každý máme rozdělený prostě nějaký svůj úkol a takhle se snažíme ty děti aspoň trošku uklidnit a v těchto těch prostorách je mít všechny pod dohledem a hlavně, aby se naše klokočovské děti bavily. Za co všechno byly děti přestrojeny? Co měli na sobě? Co to jen bylo? Zeptali jsme se přímo jich. Poncho a paluka indiánka. Že jsi indiánka, řekni. Jsem indiánka. Šmáty. Motýla. Princezna. Princezna Romy. A ještě další pohádkové bytosti děti představovaly. Tygla. Minžu. A tohle mám takový oblek jako piráta. A připravoval mi to babička a maminka. Děti tancovali a bavili se pod dohledem maminek, tatínků, babiček, dědečků i tet a strýců. Proč dospělí na ples s dětmi vyrazili? Protože jsme tento rok na žádném nebyli a jsme rádi, že tady vlastně se uskutečnila taková věc. A děti se těšili, že samozřejmě? Bo jsem Klokočovjanka, tak jsem vzala ho jako vnučku a šli jsme jako na ples. No. Tak my bydlíme v Klokočově a zúčastňujeme se každé akce v Klokočově, takže prostě proto. Všechny masky byly půvabné. Dorty za ty nejsi odnesly dva motýlkové, vodníček a indiánka. Z dorty jim pomohl klaun Kluhalín. Ten zároveň dohlížel na to, aby se bytosti na maškarním plese měly co nejlépe a nejpohádkověji. A co on sám? Jak se cítil? Naprosto spokojený. Jo, jsem s lidma za to, že se zapojují ráno tu přípravu, všechno, příprava občerstvení, výzdoba sálu, úplně super.